Zdarec lidi, já jsem Mike Godwin a vítám vás u dalšího reviewčka. Dneska bude malý, jednoduchý, rychlý video. O čem? Powerbanka. No, powerbanek je na světě strašně moc a všechny fungují víceméně stejně. Proč dělám reviewčko na powerbanku? To je hrozně jednoduchý, protože to je jediná powerbanka zatím, co mě prošla rukama, která umí od 5 V do 20. To je prostě pecka. Takže mám dvě USBčka. Ze dvou USBček leze normálně tak, jak list má něco kolem 5 V. Známe to všichni, nabíjíme tím mobily, nabíjíme tím vape, nabíjíme tím prostě cokoliv, co má mikro USBčko nebo USB-Cčko a co je prostě normální malý zařízení. Jenomže to prostřední USB-Cčko umí vypustit až 20 V. A to je absolutní pecka. Takže my se podíváme na balení první. Jo, mám to schválně pootevřený, protože nenávidím tyhle podtlakové krabice. Tady je zakempená nabíječka, tady z boku jsou zakempeny káblíky, dole pod tím je zakempený návod. Hele, co je důležitý, je info na zadní straně krabice. Bum. 12 000 mAh, 5 V. Jo, až 2,4 A výstup. Paráda. Další, 9750 mAh, 10 000 mAh při 7,2 V. A takhle se to postupně stupňuje, takhle to postupně leze samozřejmě. S kapacitou, co mám vyšší voltáž, mám nižší miliampere-hodiny, dohromady 72 Wh. Jo? To je to, co nám říká krabice. Jak to teda vypadá v reále? Jsou u toho 3 káble. První, USB-C, USB-C kábel. Nechám na stole, zapíchnu doprostřed, můžu nabíjet mobil, můžu nabíjet notebook, sám si přesně vybere volty, jaký má pouštět ven. OK? Další, co tady mám za kábel, je USBčko na USB-C. Tím buď nabíjím celou powerbanku, takhle, šoupnu někam do USBčka, jdu nabíjet, nebo obráceně nabíjím jakýkoliv 5V zařízení, který má USB-Cčko. Jo? Třetí kábel, který u toho je USB, micro USB. Takže to zapíchnu přímo semka do USB portu, cokoliv, co má micro USBčko, mobil, vape, prostě cokoliv s tím nabíjím. Až 2,4 A naráz. Hele, my teďka půjdeme na stůl, podíváme se, co všechno to umí, jak to vypadá, jak se detekuje a podobně. Pak se vrátíme do studia a probereme plusy a minusy takovéhle powerbanky. Než půjdeme na ten stůl, vás si poprosím, dejte mi odběr, dejte mi like, sdílejte tohle video, uděláte mi tím velikánskou radost a veškeré doplňkové informace, jak powerbanky, i silnější verze, tahle je 12-15 000 mAh, pak je 20 000 mAh a tak dále. Všecko máte dole odkazy pod videem, stačí kliknout zobrazit více a máte to. Jdeme na ten stůl. ZMI nebo na Gearbestru k nalezení tak jako Xiaomi ZMI je poměrně velká, poměrně nadupaná powerbanka. Tady mám jediný tlačítko, můžu se podívat, v jakém stavu nabití baterie je, tečka, jo. Tady mám USBčko, USB-Cčko. USB-Cčko slouží k dobití samotné powerbanky a potom dál k nabíjení ostatních zařízení. Design jednoduchý, kompaktní, nožičky tady původně nebyly, ale 20 000 mAh, ne. Mám jiný balení, jinou powerbanku, to mě přijde docela divný, tyjo. Protože tady mám jasně napsáno. No, ještě se na to potom podíváme do detailu. Jo, ale prostě ta 20 000 červí, co tady znamená. Nebudu to úplně dopodrobna řešit. Nožičky u toho nejsou, ty jsem si dodal. Nemám rád, když je něco klouže, co má takovýhle pouzdro, nemám to rád poškrabaný potom a tak dále. Sice už to mám taky dodrbaný od cest, ale mám to rád prostě fixní, takže nožičky jsem si dodal. Jo. Tady není dál co okecávat. Hele, když budu chtít nabíjet telefon, vezmu, mám USB-C, okay, zapojím káblík, připíchnu telefon, lup, nabíjím, jo, tady vidím, že mě bliká stav nabití, to znamená stále vidím indikaci, kolik mi ještě zbývá kapacity v powerbance a nabíjím normálně 5 V, frčím, jedu, pohoda, tak to má být, jo. Další, co můžu ovšem udělat, je, že vezmu tento USB-C kábel, zapíchnu ho semka doprostřed, lup, a zapíchnu ho do telefonu. Hele, v tuhle chvilku jdu prostě normálně nabíjet.
powerbanka si sama vybere, kolik bude pouštět sem do mého cílu. Teďka aktuálně pouští 5 V. Vytáhneme ji. Vezmeme notebook, který se potřebuje nabíjet 12 V. Jo? Čuji Surbook 2 v jednom. Zapíchnu. Tady na té čuvině je takový debilní konektor. Moc krásně. Pobral, inteligence taky ne. A frčím. Jo? Normálně nabíjím 12 V, pecka. Další. Jsou důležitý hlavně ty indikátory, že jo? Další. Xiaomi notebook, potřebuju 20 V. Lup. Nabíjí. Jinak prostě nereaguje. Jo. Což je prostě pecka. Hej, v tomhle se mně strašně líbí to, jak tahle powerbanka fantasticky funguje. Takže když jedu na cestu a beru sebou zrovna ten notebook a vím, hele, kámo, budu potřebovat fungovat hodně díl, beru takovouhle powerbanku a nabíje se dvakrát. Ten powerpack nabíje ten notebook za celou dobu užívání dvakrát. To znamená, že mám trojnásobek času, než bych měl normálně, a to všechno díky takovéhle cihličce. Designově jednoduchý, takzvaně nepohnojitelný. Jo, tady není moc co řešit. Jdeme zpátky do studia. Plusy a minusy takovéhle zařízení jsou strašně jednoduchý. Plus velká kapacita, plus není to nějak extra těžký, plus můžu nabíjet různý zařízení, včetně notebooku. To byla prostě první powerbanka, na kterou jsem narazil, která dokáže nabít můj notebook, který se nabíjí USB-Cčkem. Je prostě první powerbanka, což je pro mě na cesty absolutní hit paráda, protože opravdu, hele, mobil z toho nabiju asi 4x, 5x, notebook z toho donabiju doplna na 2x. Boom. Za ty prachy to stojí, jo, jasně, tady nějaký měníš napětí a není to celkově žádný zázrak, ale bohužel, teďka už teda bohužel ne, teďka už bohu dík těch powerbank, který zvládají víc voltů a měnit napětí výstupní a já nevím co všecko, je víc, jo, je jich víc a víc a víc a bude to přibývat. Takže plusy tohohle zařízení jsou jednoznačný. Minus, hele, minus by byl, kdyby mě bouchla při nabíjení, minus by byl, kdyby mě zhořela, minus by byl, kdyby mě zapálila někde nějaký vstup. Nic z tohohle se nestalo, všecko OK, všecko funguje. Mám ji půl roku. Jo, to znamená, není to tady ode mě krátkodobý hodnocení. Mám ji 14 dní a ještě mi nebouchla. Mám ji půl roku. Krásně funguje, objezdila se mnou, možná ji mám i díl, já si nejsem úplně jistý, ale já jsem záměrně s touhletou recenzí čekal, jo. Přece jenom na powerbanku, kde jsou nějaké baterie, kde to má nějakým způsobem fungovat, nevydám reviewčko hned, jak to dostanu. Jo, to je, nevím, jaký články fungují, nevím, jestli fungují, nevím, jestli je to celý OK, jestli to fakt nebouchne, nevyhoří a tak dále. Na tyhle ty věci já mám pojištěnou domácnost a pojištěnýho i sebe, když jakou hořet ve spánku, nevím, si bych jako úplně nechtěl, ale zase na druhé straně to nebudem pitvat, jo, to je takový zamýšlení. Každopádně až 20 V výstup. A to je pecka. Jo. Protože prostě notebook. K notebooku fantazie. Samozřejmě k USB-Cčkovému notebooku. Jo. Asi tolik. Hele lidi, nemám co bych k tomu víc řekl. Krátký, jednoduchý, přehledný video. Powerbanka ve 2 verzích. Mě akorát zblblo teda, že tady mám napsaný 20 000, ale na pouzdře ne. Na papírovém obale. Že já se na to ještě budu muset podívat, jinak ještě z detailu 45 W, maximální výdaj a tady je to USB-C 5 až 20 V, max 40 W, USB-A, bum bum, oba dva klasický USBčka, 2x5 V po 2,4 A. Jo? Jinak 9 V, 12 V, max 18 W, bum, když to zkombinuju. Mně se strašně líbí právě ta variabilnost. Akorát mě teda dostalo těch 20 000 tady na zádech. Podíváme se do návodu. Já teď nechci kecat. Já si myslím, že jsem na tohle review perfektně připravený, ale evidentně nejsem. Ověření. Je. Nemáme to v angličtině, máme to jenom v čínštině. Jsem v pasti.
jsem v pasti, podívám se na Gearbest, napíšu vám k tomu podrobnosti, jo? Podívám se podle jejich skladového čísla a detaily k tomu mimo záseku tady, že 20 000 na zádech, ale tady na krabici napsáno jenom 12 000. Detail bude v popisku nějaký do vysvětlení. Lidi, to je pro dnešek všechno. Užijte si pěkný ráno, pěkný poledne, pěkný večer podle toho, kdy na tohle video koukáte. Rozmazlujte se, užívejte si život a buďte v pohodě. Zatím čau!